V sobotu odpoledne se v Kosticích ochutnávalo. Na voňavé, čerstvě upečené bábovky zvali členové kulturní komise širokou veřejnost. Soutěž o nejlepší kostickou bábovku uspořádali v Domě seniorů. Je to druhý ročník gastronomické soutěže. Začínali jsme v minulém roce, to byl kostický štrůdl, a letos máme kostickou bábovku. Sešlo se 13 vzorků, tak jako v minulém roce. Dokonce tady máme zastoupeného jednoho muže. Bábovky jsou tady různé druhy, jako perníková, z pomazánkového másla, ořechové a další různé. 12 bábovek bylo sladkých, jedna slaná s údajně složitějším způsobem zpracování. Návštěvníci většinou stačili ochutnat všechny vzorky. Z nich pak měli vybrat pouze jednu, která jim chutnala nejvíc. No, ochutnala jsem 1, 2, 3, 4 celou tady tuto řadu. A můžu říct, že jsou skvělé, já bych nikdy takovou bábovku asi neupekla. A když ji upeču, tak vždycky mě tak jako nenaběhne, ale můžu říct, že je to nefalšované, dobré těsto. Jednu z nich pekl i nějaký místní muž. Taky byste si na něco takového troufnul? Já ne, na to bych si určitě netroufnul teda. Asi myslím, že bábovku nepekl, ale umí si bez trdelníky. Anonymní soutěž byla po dvouhodinové ochutnávce zakončena vyhlášením vítězů. První cenu získala kuchařka, která peče ve formě nalezené na půdě po babičce. Bábovku jsem chtěla původně péct slanou, ale pak jsem od toho jako ustoupila a upekla jsem s čokoládou, s rumem a citronovou kůrou. Druhé místo získala citronová bábovka s pomazánkovým máslem od Petry Králové. O třetí pozici se dělilo hned několik soutěžících. Jiřina Blašková, Monika Hraběová a Nikola Baťková.